Čau, jsem Cogi a dnes se podíváme na to, jak Travis Scott dostal 3 platinové ocenění v jeden den. Rodeo vyšlo v září roku 2015 a Birds in a Trap Sing Midnight o rok později. Obě alba byly celkem komerčně úspěšní, Rodeo bylo na třetím místě a Birds na prvním místě v Billboard Hot 200. Jeho druhý single z alba Rodeo, Antidote, se stal taky v ten den platinovej a track Goosebumps a Pick Up the Phone, na kterému asistovali Quavo a Young Thug, se k tomu už taky blížej. Myslím, že už to skoro bude, jakože budou platinový. To, že si Travis dokáže získat takový úspěch i na nějaký budoucí projekty, na to si musíme počkat, ale pro víc fresh novinek odebírej The Mac.